si s jakou prodlevou Tukas mluví, on vždycky musí dát na stejnou kabelku, že jo, když mluví. Přesně. A Jevička se smála. A ona má novou kabelku. No tak půl. Mě by zaujímalo, že má apsu na sebe. Bubu, ty máš taky tak starou manželku, jak já, tyjo, to je neskutečný. Mámo. A v nejlepších letech, já čekám, kdy přijde ten sex. Au! Au! Tak Subliť a FK dělá zrovna sex. Chcel být, dávám kůdom. Dělá fist oral. Hele, jdem za ty zbraně. Pojď. Jsem tady a už všechno mi bolí. Tak člověče nevím, ty vole, jen je tady málo. No tak asi tak slabý to není, no. Příště na to serem a zůstane mu prostřed, jo? A dobře, blbej nápad. Jde lomach, úplně zrejdu mimo. On. Vesni to omahá. Vesni tě lomahá. Vesni tě lomahá. Lomahá vesni tě. Vesni tě lomahá. Nevidím ho, nemůžu ho najít. Až lomach přestane běžet k dalšímu bossovi během půlu, tak ho možná jdem líp na ten dres příště. Vesni tě. Pod bose. Fox na resni tě, Agires. Není, dvě minuty. Klamu tě. Jo, pamatuješ? Klamár, si. Klamár. Je někdo tu klamu, no? Jestli to nebude, vole, do 23.07 půlnutý. Lívujem do slunečního soustavu. Fake. Už někdo hraje? Fake. Daj tě cooldown. Za těma zbraněma je nejméně bohnu, tak tam nebudem chodit, jo? Ale LB hoří. Shield charge. Nevidím, šoka. My kids pay the price for so alike in need of my wife. Smoke till I'm gone, dog on the throne. I'm worldwide known, I'm a boss in the zone. Kiedy bude to AWčko? 10 sekund, vole, ale ty vole, nech ho, teď má vnitřní budínky. Budínky, budí, vole, budínky má. K sobě? Enfeeble, pojďte pod něj. Ono je budínky. Enfeeble. Až teď, můj. Zbůj tam jestli vol. A vypadně to slovo. Bude se heal na lomaha. Cez ohně. Shield charge bude. Cez ohně, pojdem s lomahem. Půjdem spolu přes ohně. No, boj. Zaber tě, aby jsme zase nevajpili na ten rage. Já bych řík, že tentokrát vajpnu mnohem dřív. To je těžší. Hořím na panenko. Mám lama. A máme se rádi. Everything I'm having, no they ain't
Počítej si to, jo. Ten tvůj budínek bude za 12 sekund. Dvok se na stěm. Pod bose. Ne, pod bose. Pojďte, pod bose. Dvok se na stěm. Vůvů vypadá hlavně se nezvedne, takže whatever. Právě. Vůvů říká něco o 33 těch, jak to myslíš? A dokud se nezvedne, jak můžeme Dvoxona přece, ne? To nevím. Zvedně ty vole, Dvoxon, o tom znám parádní básničku. Resně ten Dvoxona. To nerimuje. Prosím. Taky jsem ještě neřekl, že to nemůže rýmovat. Aha. Tohle tvůj budík sklap. To vůbec ti nemá nic spolu. Ale vole, budík v hajzlu. Někdo absintový budík, vole. Nenařídil nikdo. Nejenom totem, ale ještě budík někde nechal. Ztratil jsem svůj budík. Jsem politý. Budík? Důkaz, ty hoříš. Hořím. Nemám nic pod něho. Ne, ne, máš špatně budí. Zase o 12 sekund ti přebíjí. Co? To ještě. To ještě v rezervě. Ale víš, co se dá stihnout za 12 sekund v absintově věku? Enfibo, pojďte pod něj, šup. Všichni. Golinka se na nás zase trošku vysrala. Hodná holka. Tak koliko je mrejč? To ještě za dost dlouho. Kolik je 10? Hm.